Pouštím to video. Takže dobrý večer, já vás vítám na dnešní webináři 9.10.2019, 8 hodin večer středoevropského času.
A ještě mi dovolte vám pustit jedno unikátní video, které je, řeknu, velmi krátké, ale sami uvidíte, že toto video vyjde opravdu do historie naší společnosti, protože to je vůbec první video, kde si pan Junický užívá ten svůj unikár, který je a byl a teď už určitě i stojí ve Spojených arabských emirátech. Je to první klimatický unikár, který se skonstruoval a je vlastně pro tu naši první 400-metrovou trať, na kterou my všichni tak s úžasem očekáváme. Jsme velmi trpěliví na to, aby jsme samozřejmě tuto dopravu. Tak sami jste viděli ten pan Junickýho, ten úžasný a jeho emocionální projev toho, jak si užívá i on sám ten svůj výrobek, který se zhmotnil prostřednictvím nás, malých a malinkých investorů a samozřejmě už teď v dnešní době to spatřuje světlo světa a my můžeme být radostní z toho, to, co se samozřejmě děje a to, co pan Junický pro nás vytváří. Já bych se na začátku zmínil jenom velmi krátce na těch našich akcích. Já sám samozřejmě prožívám ty emoce, protože je to pro mě to je emocionální už z důvodu toho, že Skyway mě umožnil jinou cestu, životní cestu a uvolnil mi, řeknu tak nějak, moji mysl, vědomosti v tom, že nemusím být jenom zaměstnancem, což se zmíním později, ale mohu i užívat té volnosti, svobody a mít ten svůj zájem o tom, co mě provází v tom mém životě. Máme tedy akce, webináře, máme přednášky. Zítra je u mě v Mladé Boleslavi je přednáška v Kosmonosích. Je také zároveň v Olomouci Mirka Kuchválka, který má v Olomouci přednášku. 15. je Praha, tu mám já, v Praze přednášku, 16. mám webinář, 16. má Milan Trčka v Praze, pak je 21. webinář Milana Trčky, 22. je Hradec Králové, Milana Trčky, přednáška, 23. je moje přednáška v Přerově, 23.
24. je v Trutnově přednáška Milana Trčky a potom je poslední akce, která se nazývá Event Poznání. Je to dvoudenní seminář, který je v hotelu Termál Mušov. Jsou to pasohlávky, je to v den 29. až 30.10. Cena tam je 111 USD, to znamená asi 2600 korun. Je to seminář s přednáškou, to, co děláme, jak to děláme, a samozřejmě i v tom osobním rozvoji se posunout někam dále. Takže to byly akce a teď už teda mě dovolte, abych přistoupil k prezentaci. Jak vidíte, zmínil jsem tady tu úvodní stránku. Ano, je to jedinečná příležitost. Já se během prezentace omlouvám, protože tak, jak jsem, můj hlas tomu napovídá, že i se trošku jsem zdravotně indisponovaný, tak se omlouvám, pokud se na pár vteřin jenom odmlčím nebo se odkloním od kamery. Ano, máme před sebou Skyway. Je to obchodní značka, která nám tady vstupuje celosvětově do médií, už do rozhlasů, do sociálních stránek. A je tady možnost toho, že tady máme jednu šanci, která se vyskýtá jednou za 100 let a která nám může změnit jak náš život, tak i život jiných, a samozřejmě my tím i měníme to, co my pro tu společnost děláme, tak samozřejmě i my sami měníme to, co může v té dopravě v té budoucnosti nastat. Velmi krátce, já jsem byl 25 let, jsem byl zaměstnancem Škoda Mladá Boleslav. Mé jméno je Ruda Weigl, pocházím z Mladé Boleslavy, jsem rodák z Mladé Boleslavy a vlastně jsem se vyučil ve Škodě Mladá Boleslav, ta mi umožnila potom střední vzdělání. No a až do roku 2016, kde jsem posléze vystupoval z technického vývoje, což mi právě dalo i tu možnost to porovnání té technologie, tu, kterou teď v současné době, řeknu, propaguji, tak mi to právě dalo ty zkušenosti, které já jsem si nabral, právě to rozhodnutí, že jsem zvolil ten jiný produkt a přestoupil jsem do této společnosti v červenci 2016. Jinak společnost Skyway mě potkala přímo v květnu 2016. Do dnešního dne jsem se stal expertem této společnosti a je to i ten různý úhled pohledu. Tady je sloupec Skyway. Toto je tady moje kariéra. Ve Škodě jsem začal před 25 lety jako dělník na lince. Za 2 roky jsem přestoupil jako automechanik sportovních vozů. Tady to mohu přirovnat jako ke statusu konzultant. To znamená, stále jdu dále a dále ve svém vzdělání. Pak se dostávám do prostoru specialista garancí. Tam jsem byl 12 let v servisu v Kosmonosích. No a tady už jsem na pozici leader. To znamená, mám nějakou zodpovědnost a mám nějaké lidi, které mám v té zodpovědnosti. Postupuji dál v rámci burzy práce ve Škoda Mladá Boleslav. Postupuji dál na místo koordinátor logistiky. Tady je to ve statusu mistr, to znamená, už mám několikrát členný tým ve své zodpovědnosti.
a mám nějaké pravomoce z koordinátora, jdu a tam také končím, kde jsem byl po dobu, tuším, že asi 8 let, jako vedoucí zahraničních projektů technický vývoj. To znamená, znám výrobu vozů od šroubku až po tu startovací čáru, kdy vozidlo vypadne přímo pro zákazníka. No a tady už jsem na statusu expert, který jsem vám řekl, že v dnešní době já jsem na tomto statusu a mám tu zodpovědnost za to i tady před vámi, před vašimi počítači, vašimi obrazovkami, že vám zde budu přednášet ty správné události, novinky a fakta, které naši společnost Skyway provázejí. Co mě dala ta zkušenost? Tady uprostřed je 15-etapový plán, který byl vydán, sami tady vidíte, v roce 2014. V tom 15-etapovém plánu jsou krok po kroku udělané akce, které se musí jednoznačně udělat, nelze je přehlédnout, nelze je obejít. A za tímto plánem je takzvaný plán 48-měsíční, který používá jakákoliv automobilka, možná jakákoliv, já to teď říkám konkrétně na automobilku Škoda, která má 48-měsíční plán na výrobu vozidla. To znamená, tady začíná na 48. měsíci. Tady vidíte ty červeno-modré trojúhelníčky a to jsou v podstatě akce a kroky, které musí jednoznačně, ale jednoznačně být uskutečněny v tom plánu, aby když to dojde do toho prvního měsíce, kde je SOP, kde je takzvané start of production, to znamená, kdy padá první vozidlo pro zákazníka z montážní linky, tak tady vidíte, kolik vlastně kroků se musí udělat, než to auto spadne z linky. To znamená, to je moje zkušenost, kterou já jsem navnímal při té první schůzce a první propagaci této společnosti mým kolegou, který mě oslovil právě v květnu 2016. No a tady už máme plány, cíle a strategie Skyway. Fáze přípravné pro Skyway, konstrukce pro ekotechnopark a implementace technologie Skyway je rozdělena, tak jak jsem řekl, do 15 etap. Jsme ve 13. fázi. V první fázi, v prvním kroku i začíná takzvaný crowdfunding. To znamená lidové investování. Možná i v překladu jakoby sdílená ekonomika. A každým krokem, v podstatě každou tou etapou, tak jak je tady psáno, tak se snižují rizika pro nás, pro investory. A tady budu přejmenovávat ty akcie jako uzavřené podíly startupové společnosti, která tato společnost je vlastně vydala pro nás, pro malé investory. A jaký je ten pracovní plán? Tak jsme ve 13. fázi. Tady už i budu konstatovat vlastně tu 13. fázi, která je aktuální, která je faktická. Dokončení výstavby pilotní průmyslové základny z ekotechnoparku, je to vlastně testovací místo, demonstrační místo, kde se nám zhmotňují nákladní terminály, unibusy, unibajky. Máme už 6. traťový systém, o kterém se pouze taky budu zmiňovat ještě dále. Zahájení zkušebního komplexu pro vysokorychlostní
dráhu, vytvoření výrobních základen nejen v Bělorusku, ale i v jiných zemích. A ta je tady zmíněná, což je samozřejmě pokračování teď výstavby ve Spojených arabských emirátech. A různé předobjednávky na cílené projekty našich systémů, které, prosím vás, v těchto 15 etapách vůbec, ale vůbec nebylo zohledněno, že budeme už 2 roky řešit nějaké adresné projekty. No a kdo za celou technologií stojí, kdo je autorem celé té technologie a já bych řekl hlavně, kdo je duší celého toho systému, tak je Anatolij Eduardovič Junický, ruský vědec, vynálezce, vizionář, generální konstruktér Skyway společnosti, řídící pracovník 2 projektů OSN v roce 1998 a v roce 2001. Více jak 150 vynálezů a patentů, více jak 20 monografií, 200 vědeckých prací. Tato cena trojské střežení bylo uděleno panu Junickému v hotelu Ambassador v červenci v roku 2017 za inovativní technologie. A co bylo na začátku? Sami tady vidíte, jak pan Junický tady dole pod ním, pod tou rukou, tam, kde ukazuje, je pouze jeden jediný bagr a tady ukazuje, že tady bude stát tento technický park, demonstrační park, ekologický park, kde v roce 2015 vlastně byla vydaná brožura tohoto ekotechnoparku. Mně se dostala do ruky až v roce 2016 na konci. A kde se i píše v té vizualizace, že přibližná cena výstavby bude 300 milionů dolarů. Takže otevřeno 15 etap a fáze realizace. To jenom, abyste si představili patenty, vynálezy, diplomy. Všechny tyhle ty certifikáty a licence se najdou na hlavních stránkách společnosti Strunová technologie, kterou vám i později ukážu, abyste si ji byli schopni na webové stránce otevřít. Jedna z dalších knížek pana Junického je jeho další projekt, který se jmenuje Bezraketové osídlování vesmírného prostoru. My jsme si tuto knihu nechali osobně podepsat panem Junickým a tato kniha byla vydána měsíc před Ecofestem 17.8.2019. Je to velmi zajímavá ilustrační kniha. Už jenom když ji dám dětem, tak na ní úžasnou nad těmi obrázky vesmírnými, který tam pan Junický vykresluje, nakresluje a samozřejmě i tou počítačovou technikou ji zviditelňuje. A prosím vás, toto je z takzvaného podnikatelského plánu. V angličtině se tomuto plánu, který má 103 stránek, tak se mu říká white paper. Je to plán, který je velmi nutný pro podnikatelskou sféru, pro tržní okolí. A na tento plán věřím, že mnoho, ale mnoho firem čekalo. Je pouze jenom v anglickém jazyce. Já jsem poprosil mého kolegu, aby mě udělal googlovský překlad, takže tady mám tu hlavní technologii, která je vlastně patentem této nadúrovňové, a tady to vlastně i vidíte, tady za mnou, nadúrovňové technologie
A je to strunová kolejnice, která se pohybuje ve druhé úrovně nad veškerou dopravní stávající infrastrukturou. A já bych tady citoval ty řádky, které byly přeložené, protože ty v podstatě vytvářejí tu komplexnost toho celého projektu Skyway, protože to, co s tím všechno je vyvinuté do 13, od první do 13. etapy, tak v podstatě to tady je slovně popsáno. Takže Skyway vytváří nový systém dopravní infrastruktury, podporující ekologicky šetrnou dopravní infrastrukturu. Naše technologie kombinuje inovativní vývoj v oblastech dopravy, stavebnictví, zemědělství a biotechnologie. Naše železniční vozy, dá se to i tak říct, se pohybují nad zemí na speciálně vysuté kolejnicové dráze, která optimalizuje aerodynamiku, na které právě je těch spousta patentů právě díky aerodynamice, zvyšuje rychlost, což je vlastně dáno tím motorovým kolem, zmíním se později, a zaručuje bezprecedentní bezpečnost a zajišťuje racionální využití půdy a zdrojů a minimalizuje poškození životního prostředí. Navíc jsou náklady na výstavbu a provoz mnohem, ale mnohem nižší než na stávající dopravní systémy. To je inovativní revoluční kolejnicová dráha pana Junického, který ji vynalézal přes 40 let a vemte si, že za 40 let já osobně bych zřejmě asi tuto trpělivost neměl, ale on vydržel až do poslední chvíle, než se spustil vlastně to, ta sdílená ekonomika nás malých investorů a vlastně už díky nám tato technologie je v reálu, ve faktech a ve hmotném majetku. Takže to je vlastně ten celý systém. Tady bych se ještě, tady ty hvězdičky, které tady jsou, tak to jsou právě ty předpjaté ocelové dráty, které se protáhnou tím ocelovým nosníkem. Na kotevních podpěrách se předepnou na určitý tlak a speciální výplní, speciálním betonem se vyplní. To znamená, že i ty ocelové dráty jsou ochráněny proti antikorozi nebo jsou proti korozi a zároveň vytvářejí i hlukovou bariéru. Tak to je z white paperu. Tady, jak jsem se už zmínil, tak tady máte ty webové hlavní stránky. To jsou ty nejhlavnější, kde jí se dozvíte tu pravdu, tu skutečnost, tu realitu a ty fakta. A co bylo vlastně vektorem pana Junického? Za prvé, snížení kapitálových nákladů při výstavbě. Za druhé, snížení provozních nákladů, což je splněno. A za třetí, zvýšení všech typů bezpečnostních prvků a zároveň environmentálních záležitostí, která tato doprava splňuje. Tady samozřejmě máte přesně tady to o nás, tady jak to je zvýrazněné, tak pokud si zvolíte strýčka Google například, tak vám přesně popíše, co je strunová technologie, co je záměrem strunové technologie a co je budoucností strunové technologie. Tady mám ty vykřičníky, to je to zvyšování bezpečnosti. Já bych vám tady tuto větu přečetl.
Je tady i ten systém proti vykolejení zabezpečuje 100% pravděpodobnost, vylučuje vykolejení kolejnicových vozidel z konstrukce kolejí. Pan Hrnický by to jen tak nenapsal, že tam je ta 100% bezpečnost. Já bych se k tomuhle tomu možná přiklonil dalším slajdem. Máme tady inovativní revoluční technologii, která opravdu zaručuje 100% bezpečnost. Já jsem tuto ukázku, nebo tento slide jsem dal i záměrně, protože jeden z mých investorů v Liberci, tohoto pána v tom modrém vozidle znal. A je to o tom, je to o té rychlosti, je to o tom, že na dnešních cestách není možné udržet ten 100% bezpečnostní stav. A my tady teď v tuto chvíli máme tuto dopravu. A proč já jsem do ní investoval? No protože je bezpečná, ekologická, než je ta automobilová. Abych vám velice jednoduše přiblížil vlastně tu technickou konstrukci celého toho našeho dopravního prostředku, tak tím energetickým pohonem je takzvané motorové kolo, které je vlastně součástí i ocelového kola a které se pohybuje na těch našich ocelových kolejnicích. Tady, jak vidíte, tak využíváme litiové baterie, které se dobíjí přes solární panely a větrné turbíny. Hlavu kolejnice jsem vám popsal. Tady jsou tři traťové systémy, polopružný, estakádový a pružný. A další tři traťové systémy se vystavují v našem ekotechnoparku 60 km od Minsku v městečku Marina Gorka. Tady ty červené šipky ukazují to ocelové kolo, které je vedle právě, kde je ten hnací systém. Tady ocelové kolo, tady je to motorové kolo, které pohání ty naše unibusy. A já jsem vám tady vlastně jenom zviditelnil to, jak je ten náš systém velmi, ale velmi složitý. I pan Hrnický sám prohlásil, že tento systém je srovnatelný jako se systémem nebo s technickými parametry letecké společnosti Boeing. A tady je srovnání, porovnání toho, jaké byly výška investic mezi pátou etapou a 14. etapou. V páté etapě, já jsem byl v 6. etapě, kde jsme si vlastně mohli zakoupit za 50 tisíc korun 1 200 000 podílů, já ještě stále říkám podílů, uzavřených podílů. A tady, jak vidíte, s tím postupem času, jak se vlastně sleva se snižuje, to znamená na začátku, jak jsem řekl, že se snižují rizika díky tomu od té první etapy až do té 13. etapy, kde se snižují ty rizika, tak tady už vlastně ve 13. etapě máme slevu, která je 50násobná, ale oproti 50 tisícům, které máte tady, tak tady ten samý počet v dnešní době 1 200 000 podílů pořídíte, tuším, že je to asi tak částka 500 000 korun. Takže z 50 tisíc korun je tady 500 000 korun. Protože ta doprava se realizuje
To je ten hlavní úkol v podstatě dnešních dní a ještě krátké budoucnosti. To, že tady máme nějakou obrovskou příležitost mít lepší budoucnost a mít nějaký celosvětový majetek v ruce, spolupodílnictví vlastně na celosvětové dopravě. A doprava v dnešní době je tím největším biznisem na světě. Ještě bych znovu zopakoval, naše doprava je bezpečná, má vysokou rychlost, šetrná k životnímu prostředí, má velmi nízké náklady, kapitálové i výstavbové, velmi vysoký komfort. Sami jste ho viděli v tom úvodním videu, jak si pan Junický užívá ten Unicar uvnitř interiéru, jak ty sedačky a všechno to, jak je precizně, ale precizně uděláno. A přesně tak budou vypadat další a další a další naše stroje. Stejně tak, jako když vypadávají Superby z montážní linky, jsou to luxusní vozy s pojmenováním Lauren Clement. Tohleto je prostě taky Unicar, který by se dal porovnat s luxusní výbavou třeba značky Bentley. Ano, letadla tu historii mají, auta historii mají. Pan Ford stavěl ty auta na volné silnice. Ale to všechno samozřejmě my musíme teď v tuto chvíli překonávat. Musíme, pokud to chceme a pan Junický to chce. Takže tady jednoznačně je to o tom, že nemáme lehkou situaci. Nemáme. Ale myslím si, že ve 13. etapě rozdíl mezi první a 13. etapou je velmi znatelný a čekají nás už jenom dvě poslední etapy. Tady vidíte, že tady je RSV Systems, takže to jsou opět hlavní webové stránky, na kterých předávejte a koukejte i vy osobně na ty nejhlavnější zprávy a události, které se dějou, každý den se dějou. A je to samozřejmě i ta informovanost pro nás, pro veřejnost, pro nás, pro akcionáře, a to je to nejhlavnější a o tom se i já i zmíním. Splňujeme. Tady vidíte, jak ta doprava bude zhmotněná za pár měsíců. Tak přesně tuto dopravu uvidíme už v tom reálu pro veřejnost. Teď máme demonstrační parky, poligony, jsou to prodejní parky, takže je to, ano, i veřejnost se tam může podívat. Investoři se tam můžou podívat. Už dvakrát jsme se s tím svezli po dva roky 2018-2019. A to je ten punkt toho, co je za námi. A jenom ze zajímavosti, viděli jste film Ostrov? Schválně se na něj podívejte. Nevím, v jaké minutě to je. Ale i tady scénárista a možná i režisér, tak se nechal něčím inspirovat. Ale tady vidíte, že tady jsou ty natažené strunky, i tady jsou ty natažené strunky. A tady vidíte létající vlaky. A nemusíme chodit daleko, měli jsme to i, tuším, i v historickém filmu Pátý element. Takže realita přijde. Jak jsem se zmínil, v našem poligonu, demonstračním parku, tak jsou větrné turbíny a solární panely. V roce 2001 proběhla první zkouška v okolí Moskvy. Z tohoto testu vypadly i 4 patenty právě na strunovou kolejnicovou dopravu. Tento ZIL byl speciálně upraven pro tento test a vlastně i ocelová kola byla speciálně
upravená, vyvinutá, vyrobená na to, aby vlastně tento test byl proveditelný. Máme historii už v roku 2001? Máme. Proč tady mám toto letadlo? Protože tady cestovní rychlost je 660 km v hodině. A když se podíváme na náš současný stroj, který už se pohyboval na našem poligonu, ovšem nemohli jsme se s ním svést, protože ještě není certifikovaný, ale tady ta rychlost dosahuje 500 km za hodinu pro 6 osob. Ano, pan Junický chtěl stvárnit osobní dopravu, ne vlakovou dopravu, ale osobní dopravu, tak aby byla srovnatelná s osobními vozy, nebo s dodávkami, nebo s multivany, nebo eventuálně s malými autobusy, ale ne s vlaky. Tak to řekl teď na posledním Ecofestu, kde právě říkal tuto větu. Vytvářím osobní dopravu, ne vlakovou dopravu. Jak jsem vám na začátku četl z toho white paperu, nebo z toho podnikatelského záměru, vidíte tady, proč je ten ekotechnopark, proč je ekologický a proč je technický. Tady to jsou moje dvě jablka, které já jsem si prostřednictvím mé investice v květnu 2016 vlastně pořídil a zakoupil jsem si tři ovocné stromy. Ty jsou tady za mnou, mám u nich cedulku, vím, že se nachází v 17. řadě a někde tam vzadu, nevím, v nějakém pořadí, tam mám moji cedulku a tam rostou moje tři ovocné stromy. Máme novou brožurku, je velmi krásná, úžasná, je v ní i už stvárněná šarže Spojené Emiráty a je i v ní popsán výroba humusu, nebo kam se vlastně bude ta naše technologie, biotechnologie, kam se bude ubírat. Tato brožura bude přeložená, neptejte se mě kdy, jaký termín, ale bude přeložená. No a proč jsme vlastně si vybrali ten crowdfunding? Velké množství k implementaci zásadně nového transportu, schopného provádět přípravní úkoly, je nutná částka, která bude proinvestovaná právě v tom ekotechnoparku, tak je 300 milionů dolarů. Ale ve fázi myšlenky, iluze, nebo prostě imaginárního obrázku, tak mi ukažte, která banka by tento podnikatelský záměr v této výšce mohla investovat. Neexistuje. To znamená, zvolili jsme sdílenou ekonomiku od malých investorů. Nízké investiční limity. Tak jak jsem říkal, počáteční hodnota našich podílů, emitovaných podílů, byla velmi, ale velmi zásadně vysoká. Zájem lidí, no je zájem lidí, ale taky to je o vztahu, taky to je o důvěře k té dané osobě, k tomu danému člověku. Tak jak on vás zná, a věřte mi, že za 3 roky z mých zkušeností mám tohle až nad hlavu. Takže je to o té důvěře, to, že jdete za těmi lidmi a ukážete jim tu možnost, tu šanci být spoluvlastníkem přelomové, ale opravdu přelomové dopravní technologie. A popularizace, no ten crowdfunding je nástroj. Je to určitý další krok ekonomického posunu v tom, co se v budoucnu dá udělat s malými investicemi. Tady je RBK, je to novinářská
nebo tady novinářka, která pohovořila s generálním konstruktérem panem Junickým právě na Ecofestu 17.8., kde je z toho úžasný, ale úžasný televizní čtyřminutový shot, který určitě najdete, takže si dejte na YouTube RBK a budete překvapení vlastně, jak tato moderátorka tento zvládla i jako žena. O společnosti Global Transport Investment a jeho vývoji. Tady je rok 2015. Tady je nička, nebo možná můžeme to říct i kolejnice, vertikální, na ní jsou modré stanice právě událostí. A já jsem úplně na této webové stránce RSV, kde je o projektu. Je to sled událostí. Já jsem teď, jak říkám, úplně na konci. Teď přejdu na začátek. Ten jsem zde aktualizoval. Takže už je tady poslední událost ze 17. září 2019, kde byla otevřena nová montážní dílna organizace designu Skyway. A když to tu šňůrku, když propojíme tu šňůřečku s těmi událostmi, tak je to 172 událostí, které jsou nedílnou součástí vůbec našeho vývoje a vůbec dynamiky investování do našeho transportu tak, aby se zhmotnil. Marina Gorka, Bělorusko, Ekotechnopark. Tady jsou veškeré, pardon, tady jsou veškeré dopravní systémy, které tady v tomto ekotechnoparku můžete vidět, můžete si na ně sahnout, můžete do nich vlézt a svést se. Tady dole je 17, pojmenuju to jako budovy, konstrukce, hmotné části, které jsme vystavili. A pan Junický, přesně tak jako na začátku, jsem vám ukázal, kdy tam stál s tou rukou a že ten technopark tady bude stát, tak přesně tak je tady teď v tuto chvíli, tady jak vidíte, tak je tady ten druhý adresní projekt v Šarže, 30 kilometrů od Dubaje, kde je minulý týden bylo 40 stupňů teploty plus 40 stupňů a kde se nám zhmotňuje ten druhý adresní projekt a vlastně výstavba reálné dopravy v této těžce klimatické zemi. Tady byly ještě přednedávnem tyto betonové budovy, jsou to kotevní podpěry. Tady je ten ekodům, kde ještě bylo vidět skrze strop. No a tady už jsme ve fázi, kde tady na podpěrném pilíři je už natažená kolejnice, to znamená ta naše strunová kolejnice. Tady je už, se bude propojovat ze zadního traktu té kotevní podpěry, tak se bude propojovat další systém, který vlastně bude různě takhle jakoby proplítán
právě v tom inovativním centru, kde se ty systémy a dopravní moduly, kde se budou prolínat a komplexně se budou na těch tratích pohybovat. Tady už vidíte ten ekodům, kde je zakrytá střecha a kde se již natahují zřejmě nějaké elektrické vedení. Jinak tady je to otevření té další montážní budovy a další budovy, které jsou v Bělorusku viditelné. Tady máme smlouvu na 15 kilometrů a 21 stanic v Dubaji. K čemu, proč dávat komentář? Černý na bílým, razítko, podpis. Ještě jednou rozšíření budov právě na zabezpečení těch sériových doprav. Viděli jste sami, v jakých budovách je už těch 1000 vysoce kvalifikovaných inženýrů a tady vidíte, kde začínaly ty gigantické značky, které měly a mají taky svoji historii, taky tam existovali investoři, ale věřím, že neměli takovou, ale takovou možnost. Škoda Mladá Boleslav má management. Je tam hlava managementu, ředitel společnosti. Tady pán Junický vlastně vytváří nový model managementu a tady jsou vlastně v tom kolečku, jsou vlastně stvárněny oddělení, které budou zodpovědní právě na tom začátku a rozjezdu těch našich adresných projektů, protože o nic jiného nám nejde, než samozřejmě o rozvinutí naší technologie dál a dál do dalších zemí, než jsou teď v tuto chvíli Spojené Emiráty, ale další a další země. Vidíte pana Junického, dejte si do Google Skyway pan Junický, dejte si na Instagram pan Junický, dejte si na Facebook pan Junický, všude se vám objeví tento člověk. Duše celého projektu. Myslím si, že za těch 40 let, co zažíval své cesty, klikaté, velmi klikaté cesty, tak došel až na na tom konci tunelu, kde se otevřelo to světlo prostřednictvím nás, řeknu také ze začátku vizionářů, který jsme cítili a intuitivně jsme věděli, že tato technologie musí, ale musí přijít a změnit ten pohled na tu dopravní infrastrukturu, ale hlavně, že je ekologická. Regule na vstup na otevřený trh. Nebudu vám to tady číst, jenom tady budu ty červené děkuji, díky za... Ahoj, nemohl jsem se připojit, Božka se vyřadila, aha, jasně, rozumím, jenom se odkláním tady do textu. Já tady nějakou skleničku mám, něco tady mám, je to teplý, není to studený, ale jsem v přímém přenosu, tak, ale každopádně děkuji, určitě se na to hned vrhnu a Dášence to řeknu, aby mě to udělala. Takže prosím vás, hlavní vchod, hlavní body, na vchod, na otevřený trh, tak jsou informace. Řekl jsem vám tady dostatek informací, historii té společnosti. Je to pro vás dostatečný, i pro vás, kteří se připojí na tento webinář zítra, pozítří, za týden, za měsíc, abyste měli ten dostatek informací tady, že je tady prostě... Tady nic jiného není, tady jsou fakta, realita,
skutečnost. Za druhý, transparentní struktura společnosti. Já jsem ji sem dal, možná to tam není na tom tak vidět, ale tady je Skyway Capital, tady jsme my, tady je společnost, která má přidělené podíly, emitované uzavřené podíly od hlavní společnosti Global Transport Investment a ty v podstatě předává prostřednictvím toho crowdfundingu nám dál klientům. Jasně definované plány, cíle a strategie. Řekl jsem vám 15 etap. Řekl, a co je v nich všechno hotovýho. Účetní a účetnictví dle mezinárodních standardů. No, jednoznačně máme od roku 2016, předáváme v účetní uzávěrku podle toho tam, kde jsme licencovaní a tam, kde máme certifikaci. Je to jednoznačný, ambiciózní a profesionální plán. Máme Spojené arabské emiráty. Máme profesionální management i tam. A v Bělorusku máme 1000 zaměstnanců. Jsme i my profesionály? Já věřím, že ano. Že jinak bych tady před váma nebyl, nestál, nemluvil, neseděl. Neměl bych tady za mnou ty rolapy. Přistupuju k tomu tak, aby to bylo jednoznačný, reálný, faktický, skutečný. Za šesté, realistický ohodnocení společnosti. Na to si ještě chvilku počkáme, ale je to ta nejchoulostivější část procesu vstupu na veřejný trh. Čas nám kvapí. A co kdyby, no, to mi nevyrazilo očičko nebo dech, ale vemte si milion úvěr a za 5 let, za 10 let ho budete mít 20-násobně zaplacený. Věříte tomu? Já ano. Mediální hvězdy. Steven Seagal, mediální hvězda, která dlouho době se zaujímá o zdravotní, o zdraví, zdravý životní styl, zlepšování životního prostředí i jeho filmy jsou vlastně na toto téma točeny. V Berlíně časopis Vivanti, jsme tam, jsme zmutněni. Tady jsem dal YouTube sociální kanál. Dejte si tam Skyway, tady to vidíte, Skyway generál, generální ředitel Anatolij Junický právě při proslovu na Ecofestu 17.8. Časopis Belavia, letecká společnost, měsíc nebo 2 měsíce před uskutečněním Ecofestu, tak tam bylo informace o tom, že v Marině Gorce bude představen nový inovativní revoluční dopravní systém, takzvaná strunová technologie generálního konstruktéra Anatolije Eduardoviče Junického. Možná někde to tam je napsané. Už jste jednoznačně přesvědčení o tom, co jsou naše nebeské cesty a co proto nyní mohu udělat teď v tuto chvíli. No, tyto značky už mají své jméno, my ho budujeme. Ale vemte si, že Google za 16 let z 10 dolarů udělal 100 000 dolarů. Což znamená, to je těch 23 milionů, které jsem vám tady ukazoval na předešlém slajdu a z 10 dolarů. Ale my tady nebudeme mít těch 16 let. No ale co kdyby, tak tady máme svoje děti. Teď i to je šance pro ně. A my do toho teď můžeme dát tu malou investici, tu nejmenší investici.
Máme tam 15-dolarovou tu nejmenší investici a podívejte, co vám, co to těm dětem může udělat za 16 let. A tady máme Apple, 38 let, 550 tisíc, no tak to vemu 23 milionů krát 5. Alibaba, Ježíš, no tak tady je za 18 let milion dolarů. Tady pozor, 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 tady je 10 let. 10 let je tady 5 tisíc dolarů, což je z 2,5 tisíce korun za 10 let, tak tady máte 120 tisíc. Walmart, Boeing, prostě to jsou věhlasní značky. A abych vám tady přiblížil to, co jsem vám slíbil, už při posílání na Facebook, že mám tam to zhodnocení, od páté etapy, takže pátá etapa, kde byl diskont 1:640, to znamená 640 násobná sleva oproti dnešní reálné slevě 50 násobné, kde byl jeden podíl v překladu jedna akcie. Jeden podíl této společnosti byl za 0,002 centu. V dnešní době je tato hodnota toho podílu 0,04. A mezi pátou a nastávající 14. etapou je 1666,7% zhodnocení. Vyplatilo se v roce 2015 zainvestovat 16, 17, 19 a ještě se vyplatí zainvestovat. Jak jsem řekl, co bylo v těch 15 etapách, co se muselo udělat? Velmi, ale velmi krátce. 2014 vizualizace, výstavba ekotechnoparku. Tady už je stavba a vlastně zastavování celého toho ekotechnoparku, vystavování dopravních systémů. Ale s čím jsme nepočítali, tak už od roku 2017 už my řešíme cílové adresné projekty. A v roce 2019, no tak máme už určitou komercializaci, třeba i prostřednictvím těch Spojených arabských emirátů. Máme 15 etap se sníženou slevou. Stále ještě máme možnost koupit podíly, získat podíly přes konvertibilní smlouvu, výměnou smlouvu za naše investice, že dostáváte majetek. Můžete podpořit tohoto člověka, tohoto srdcového člověka, který ukazuje, jak jeho přímo v reálu, jak jeho technologie funguje. Tady ukazuje jeden z dalších bezpečnostních systémů toho, že když se před naším unibusem objeví kdokoliv, ať už to je kočka, pes, kolo, nebo spadlý strom, větev, nebo se někdo schovává třeba za sloupem, tak tento stroj vyhodnotí nějaké nebezpečí a zastaví se. A ještě nejlepší, pokud by se třeba i rozuřený jelen proti našemu unibusu rozeběhl, tak tento stroj začne couvat. Jednoduše, proč já jsem investoval do této technologie? Tady to za mě shrnula celá společnost. Je to jedinečná příležitost. Je to bezpečná budoucnost pro mne i pro ostatní. Viděl jsem na vlastní oči, jak to funguje v ekotechnoparku a svezl jsem se s tím. Tato doprava pomůže zbavit dopravních zácp.
kolon bych tady mohl básnit o tom, co se děje na dnešních silnicích. Na minulém slajdu jsem vám ukázal, jak je bezpečná. Tato doprava je velmi rychlá a levná. Tato doprava je bezpečná, ekologická s porovnáním oproti automobilovému průmyslu. A proč já na tom začátku, proč já jsem tam vlastně vám tam dal ten plán 48-měsíční? No protože to je ta moje zkušenost. Já jsem se rozhodl na základě toho, že tento pán má svůj projekt rozdělaný do 15 etap, dává nám tu možnost se na tom podílet, malé investory, a to, že on tu technologii 40 let vyvíjel a nikomu, ale nikomu nedal možnost a šanci, aby mu to nějakým způsobem vzal z ruky, tak to bylo to moje přesvědčení o tom, že jsem tohoto člověka jsem za hodinu přečetl a druhou hodinu jsem zainvestoval. Já jsem opravdu nečekal. Já jsem opravdu se nehledal na těch webových stránkách ty recenze, ty rádoby realistické a pravdivé zprávy o této technologii. Jinak bych tady nebyl. Takže já jsem během 2 hodin jsem se seznámil s programem společnosti a 2 hodinu jsem se seznámil s investiční možností tohoto projektu a skutečně jsem zainvestoval 150 000 korun hned a okamžitě a z kapci. Já je totiž měl, prostě náhoda. Já je měl, tak jsem si společně s mojí Dášou jsme si koupili investiční podíly této společnosti. A tady je i stvárněná moje Dáša, jednoznačně partnerka, jak v mém životě, soukromém životě, tak i partnerka v projektu Skyway. Jsme oba dva experti této společnosti. Propagujeme ji, doporučujeme ji, děláme přednášky, děláme schůzky. A mezi náma stojí Igor Lucevič, který je tím podporovatelem a takovým pečovatelem o zákazníky tady v České republice a ve Slovenské republice, kde on nám předává ty určité informace i prostřednictvím telefonu. Já mu volám, dneska jsem mu zrovna volal kvůli jedné záležitosti v rámci investorské a investorským pravidlům. Ale tady ho vidíte naživo, my jsme se s ním naživo potkali, ale tady alespoň vidíte, že tento pán je živý, volá a přesně jak je Skyway Capital, vaše stránka, kabinet, stránky, tak tam je to číslo, které se vám zobrazí na mobilních telefonech. No a od května 2016 máme s Dášou nějakou společnou cestu. My jsme v roce 2018, 17. března, jsme začali takový školící program, za který jsme společnosti Skyway Capital velmi vděční. A naučili jsme se spoustu věcí, které i můžeme použít do reálného a praktického života. Ale je to cesta. Je to každého cesta.
je to obříkání, je to cestování, je to balení kufru jednou za měsíc, ale je to také o poznávání lidí. O tom, že každý na tomto světě máme nějaký svůj příběh. A pokud my ten příběh dokážeme si rozkreslit a najdeme tam tu svoji vlastní esenci, tak dokážeme mnohé. Jako jedinci dokážeme mnohé. Takže to je já jako Ruda a Dáša, to je naše společná cesta. A jak říkám, my děkujeme společnosti Skyway i Anatolii Junickému za to, že nám dal tu možnost a příležitost tu šanci využít. Já vám touto cestou teď, v tuto chvíli, děkuju za, řeknu, takový ten technický výklad a přešel bych na finanční model, který je a který můžeme tady teď ho ještě využít prostřednictvím naší společnosti Skyway Capital. A na začátku tady sami vidíte, že tito strůjci gigantických společností taky nějak začali. Taky byli sami, nebo byli ve třech, nebo byli ve dvou. A pan Nický je teď v tuto chvíli společně se svojí manželkou Naděždou Kosarevou, tak jsou na to dva. Ale už dalších 1000 velmi specializovaných pracovníků, ať už to jsou nákupčíci, logistici, inženýři, právníci, designéři. Rosteme, prostě jenom rosteme. Někdy před 3-4 lety pan Junický prohlásil, že naše společnost bude tak velká, jako bude Apple, Amazon a Microsoft dohromady. Já tomu věřím, protože Amazon jsou produkty, Microsoft je software, Apple je mobilní telefon, ale my budeme nabízet dopravu za stovky miliard dolarů a to bude pouze třeba jenom jeden projekt. Představte si to. Každý může investovat. Proto Skyway využil modelu crowdfundingu. To znamená, že od malých částek, opravdu od 15 dolarů, může investovat každý. Je to 300 korun. I ti lidé, kteří sedí nebo leží na tom chodníku, nejvíc jich je v Praze, věřte mi, že kdyby tuhle tu šanci využili, tak jim to může za pár let změnit život. Když jsme ve 200 zemí světa, 400 tisíc aktivních investorů. Já jsem jeden z nich, Dáša je druhá z nich. A jaký je náš přínos? Možnost získání super profitu. No, máte ty podíly za centy, za 0,04? Máme. Podíl na velké společnosti, jak pan Janický říkal, budeme jak tři obrovské gigantické firmy dohromady. A budeme každý rok pobírat dividendy. No, tak jako má ČES. Ale nemám tu možnost, nikdo mi ji nedal, tu možnost, abych si je koupil nebo zakoupil. Na tom začátku, to, kdy tady začal ČES zasíťovávat, tak my
Můj otec nekoupil akcie ČEZu. Ale já jsem pyšný teď v tuto chvíli na to, že jsem si koupil podíly této společnosti. Máme tady rozebraný balíček ve 13. etapě, ve 3. fázi. Tady tento balíček stojí 24 000 korun. Vy získáte 33 000 podílů versus kdy to bude nominální hodnota, kterou máte napsanou na vašich cenných papírech a ve vaší konvertibilní smlouvě, že jste nositeli nominální hodnoty 1 dolaru, tak v tu chvíli je to 1:1, to znamená z 24 000 máte hnedle 700 000 korun. Ale kolik to bude za 3 roky, kolik to bude za 5 let, kolik to bude za 10 let, zatím nikdo nedokáže odhadnout, ale věřím, že za 2 roky ten odhad už budeme vědět a budeme cítit. Vidět a cítit. Tady jsou i velké balíčky. Je tady za 25 000 korun, což znamená je asi 500 000 korun, ale získáváte 1 325 000 podílů, které jsou 53 násobkovou slevou oproti tomu nominálnímu, tý nominální hodnotě 1 dolaru. Musím říct, že nejoblíbenější balíček teď jsem i viděl ve vietnamské komunitě, kde jsem se teď párkrát ocitnul a udělal jsem i tu přednášku chvilkovou, co je Skyway, a pomohlo to i při investici pár jedincům z Vietnamu, tak jsem za to velmi vděčný, že jsem mohl mojí osobou a prostřednictvím TEA, kurátora a ambasadora za Vietnam, žijícího tady v Praze, kde jsem byl prostřednictvím, nebo kde jsem byl pozván, tak jsem rád, že jsem mohl přispět k dynamice investic plynoucích do Skywaye. Máme tady i dětský a studentský program. Vy, co se na to budete koukat ze záznamu, čísla jsou jasný. Jsou to předpoklady. Ano, jsou to spekulace. Ale viděli jste v předcházejících slajdech 1666,7% zhodnocení mezi 5. a 14. etapou. Dejte těm svým dětem šanci. Stojí to v tuto chvíli hodně, ale hodně málo. A proč je výhodné investovat právě teď? Jestli já bych to tady chviličku jenom takhle nechal. Dá se udělat i print screen této obrazovky, abyste si to třeba na svých telefonech nebo na svých počítačích, abyste se na to podívali. Jsou to výhody. Proč investovat teď? Je to výhoda, je to šance. Ale už jenom to, že podpoříte tu přírodu. To, že ta naše technologie je ekologická. Dostáváte do ruky majetek. Majetek. Máte v ruce nemovitost. Máte v ruce klíč od svého bytu. Je to závislý na tom, jak se teď v tuto chvíli rozhodnu. Všechno je závislý na tomto přítomném čase. V
Vezměte si kompletně všechny aspekty, které teď v tuto chvíli vás ovlivňují. Ať už to je dospívající dcera, ať už to jsou vaše vnoučata, ať už to je vaše babička, dědeček, synovci. Sedněte si ke stolu a napište si vaše vlivy, které vám mohou dopomoci k tomu, komu pomoci. Nejdříve sobě a potom pomoci i těm ostatním. Výhody dětského programu jsou jednoznačný. Už jenom to, že jim zajistíte vámi, prostřednictvím vámi, zajistíte nějakou, jenom prostě nějakou budoucnost. Proč tito lidé do Skyway investovali? Tady vidíte z Kazachstánu, z Německa, z Francie. Máte tady i to jejich proč. Proč tam zainvestovali? Tady máme velmi známého pana Hooka, bývalý ministr dopravy v Austrálii. Myslím si, že i velmi významné lidi, kteří byli třeba v ruské kosmonautice, tak dali panu Junickému důvěru a investovali na tom začátku do projektu. A co my prostřednictvím společnosti Skyway Capital máme, co vytváříme, co můžeme předat? Máme ty své konference, veřejné přednášky, jak jsem vám tady četl na začátku. Webinář, právě ho vidíte. Máme osobní semináře. Máme setkání lídrů, vedení týmu, specializovaná školení a tak dále a tak dále. Tady je jedna fotka z nedávného setkání v Beskydech. Potřebovali bychom omladit ten náš tým. Dva už se k nám přidali. Tady je naše přednáška v Přerově. Naše přednáška tady v Mladé Boleslavi v Kosmonosích. A potřebná literatura k tomu, aby jsme dosáhli těch vědomostí a abychom dosáhli na ty naše pasivní příjmy. Ale i tady, jak vidíte, tak ten crowdfunding nebo lidové investování anebo sdílená ekonomika, je to jedno, jak to nazveme, ale je to nejrychlejší rostoucí ekonomický model v dnešní době, v 21. století. Pan Kiyosaki na to přišel, vydal na to i svoje bestsellery, které byly během opravdu krátké doby vyprodány a i on prostřednictvím těchto knih samozřejmě i zbohatl, ale taky měl svoji startovací čáru. Taky měl nějaké myšlenky. Ale věřte, že se rozhoduje právě v tu chvíli, kdy se nám všem nechce. A chcete se dostat do oblasti cash flow kvadrantu, kde je nápis investor? Přijďte mezi nás. Přijďte si nás poslechnout. Dejte nám tu důvěru, ať vám můžeme ukázat, co společnost umí. Jak vám můžeme být nápomocní teď v tuto chvíli a i samozřejmě i do budoucna. Tady, v tomto sektoru, vám
Peníze pracují za vás. Tady je můj kabinet, kde jsem vám ukázal, že jsem si registroval 37,5 tisíce podílů a tady je psáno, že to je můj majetek. Ty budou do 30 dnů zalistovány do registru akcionářů společnosti Euroasian Railway Skyway, která je vlastně prostřednictvím těch podílů, které je dává novým klientům. Tady vidíte, že 4.9. 37,5 tisíce jsem podepsal smlouvu o tom, že chci být akcionářem. Je to můj majetek, jsou to uzavřené podíly kapitálové společnosti, které jsou zálohou na budoucí akcie. Uf. Já vám děkuji, že jste mě vyslechli. Já vám děkuji, že jste zůstali hodinu a půl u obrazovek. Já vám děkuji, že jste mi opravdu ten čas věnovali a pokud se vám ten webinář měl smysl a měl ve vás ty faktické informace, tak určitě, jakmile se objeví nahraný v archivu, tak víte, že ho můžete prostřednictvím mailových zpráv nebo YouTube kanálu nebo nějakých sociálních sítí distribuovat dále. Jinak já teď v tuto chvíli vypínám nahrávání, přeju vám příjemný večer, krásný a pohodový, já si jdu udělat čaj a zalehnu do postele. Takže vypínám, mějte se krásně, naschle.